Ukrajinské lékaře v Česku můžeme rozdělit do dvou skupin. Na ty, kteří přišli s uprchlickou vlnou v důsledku ruské invaze na Ukrajinu, a ty, kteří do Česka přišli před válkou, především za lepšími pracovními podmínkami. Profesní příběhy těchto lidí se liší případ od případu. Avšak konflikt v jejich domovině většinu z nich do jisté míry ovlivnil. První skupinu tvoří především ženy, které ze své domoviny odešly spolu se svými dětmi na začátku konfliktu. Mají lékařské vzdělání, často pracovali na doktorských pozicích a do Česka přicházeli s vidinou toho, že se okamžitě zapojí do pracovního procesu a navážou na mnohdy dlouholetou pracovní kariéru. Narazili však na realitu českého aprobačního procesu, který má potvrdit jejich pracovní způsobilost na úrovni českých lékařských standardů. Avšak mnohými je vnímán jako zdlouhavý, netransparentní a příliš náročný. Druhá skupina se skládá z řady ukrajinských lékařů, kteří již prošli aprobačním procesem a jsou členy České lékařské komory. Tito lékaři na území České republiky vykonávají lékařské povolání v léčebné a preventivní péči a jsou plnohodnotnými členy lékařského personálu nemocnic a klinik nebo mají vlastní ordinace. I jim však válka ovlivnila profesní život. Jejich blízcí doma čelí ruské agresi a oni sami se setkávají s protiukrajinskými náladami ve společnosti. Od začátku války je pochopitelné, že evidujeme hodně zdravotníků, které prchají před válkou a je to úplně jiné zkušenosti, než to bylo před válkou. Protože předtím ty zdravotníky většinou volili třeba dobrovolně, že chtějí jet do Česka, takže získávali informace a to všechno šlo pozvolně. To znamená, že mohli jsme jim doporučit, že ať se naučí doma česky do nějaké úrovně třeba A2, B1, pak udělej nostrifikaci, postupně přijedou, udělej ty testy. No a pochopitelně, jakmile začala válka a lidi přijeli, vůbec se nechystali nikdy do Česka, takže vzali prostě kufr dětí a přijeli sem. Doufali, že to, na které úrovni byli, jak byli úspěšní třeba v Ukrajině, že jejich nějaké zkušenosti budou uznáni i tady. Takže měli jsme hodně lékařů, kteří měli vlastní ordinaci nebo dokonce i síť vlastních ordinací, takže pracovali tam jako samostatní lékaři, jako majiteli těch klinik, měli pod sebou další kolegy a přijeli sem a tady de facto nemůžou vůbec nic. Jo? Dokonce pokud nemají nostrifikaci, oni nemůžou ani vstoupit do té nemocnice. Všichni očekávali, že budou muset se naučit česky, ale aspoň doufali, že budou nějaké ty zkoušky a to bude aspoň přihlíženo i k tomu, jaký měli zkušenosti, co vlastně dělali. Jo, protože pak, když ty zkoušky absolvují, náročné zkoušky, které trvají rok a půl až dva roky, tak pak se teprve stává jako student medicíny, který udělal prostě ty rigorózní zkoušky, který prostě na úrovni absolventa. A teprve tehdy začínají dělat tu specializaci. Takže to jich jakoby velice mrzelo. Dostala jsem si nostrifikace za 3 týdny před válkou. A pak ráno mě zavolal manžel a říká, prostě zabal nějaké věci, zabal dokumenty, vezmi dítě a prostě jedeme. Jsme seděli v bunkeru a šli na procházku, no, protože 10 dnů sedět bez čerstvého vzduchu pro dítě, to je 3 lety, no taky není dobře, no není to dobře. Šli jsme ven, prostě za 10 minut něco spadlo v nějaké vzdálenosti do celé Malí. Lekli jsme se prostě strašně. Já jsem pochopil, že no to už prostě je konec, už dál to trvat nemůže a pro dítě, jakoby, spíš pro dítě. Já mám ho zachránit, já mám mu nějakou, jakoby, dát to prostředí, ve kterém musí být malé dítě a my jsme jeli. No a kam? Do Česka. Ty lidi kolikrát přijedou a jim třeba 45, 50, takže pak ještě dát třeba 2 roky na tady ty povinné zkoušky, pak dělat tu specializaci, jo, že už prostě to hodně náročný, když třeba v té Ukrajině už prostě dosáhli v tím třeba ve 45, měli vlastně ordinaci a třeba někteří byli na pozici primáře nebo vedoucího lékaře, takže i to je psychicky náročné začít úplně od nuly. A ještě to se týče, když mluvíme vloženě o té kategorii uprchlíku, tak tam ještě jeden důležitý bod, že kolikrát ty lidi doufají, že válka skončí. Jo. Ty lidi, kteří sem přijeli a mají doma prostě ještě ambulanci a mají doma pacienty, to, co nejvíc taky říkali, že se jim strašně stíská, že i ty lidi píšou, jo, ptají se, jestli se vrátí, že jim chybí, protože lidi tam zůstali, kteří tam zůstali, tak oni zůstali bez ty péče. Co se týče uprchlíků? Většina uprchlíků jsou ženy.
Většina uprchlíků jsou ženy bez partnerů tady. Většina uprchlíků jsou ženy s dětmi. Jezdí tam na koloběžce. Nedá se normálně kvalitně připravit na aprobační zkoušku, když prostě máš dítě. Nebo dá se, když dítě bude celou tu dobu sedět s kresleními nějakými filmami a prostě bude bez maminky. Jaká je cena toho? Prostě úplně všechno má svou cenu. Když za tu cenu, za to, že tady budu doktorka, budu muset zaplatit psychickým zdravím dítěte, mentálním zdravím dítěte, který už jakoby nechápe, proč prostě najednou zmizel se tatínek, proč najednou maminka jakoby fyzicky je tady, ale no, jakoby psychicky tady není. Mama, mama, prosím tě, pohraj se mnou. Ne, já si nemůžu, teď já si připravuju. K čemu si připravuješ? On mě na to ptá, k čemu? Názory na to, jak by měl vypadat aprobační proces, se liší od jednotlivých ukrajinských lékařů přes Spolek Čechov až po Českou lékařskou komoru či ministerstvo zdravotnictví. Největší kritika zaznívá na časovou náročnost aprobací a jejich údajnou netransparentnost. Paní, která je u mě jako lékařka z Ukrajiny, tak vlastně pracuje na směny, směnný provoz a samozřejmě nemůže chodit tak často na nějaké vzdělávání, protože to by si mohla dovolit, pokud by třeba tady měla rodinu. Ale ona tady má jenom chlapce, který studuje vysokou školu, čili ona ho musí živit a musí se živit také sama. Čímž pádem není ten čas, aby ona se mohla připravovat na aprobační zkoušku. Dobrý den, u telefonu Jan Čapka z reakce Hlídací pes. Chtěl jsem se vás jenom zeptat na pár dotazů ohledně aprobačního procesu v souvislosti s ukrajinskými lékaři v Česku. Jaký je postoj České lékařské komory k aktuálním aprobačním zkouškám v souvislosti s ukrajinskými lékaři, kteří přišli z válkou zasažené Ukrajiny? My jsme jako lékařská komora v březnu loňského roku navrhli ministerstvu zdravotnictví, aby vytvořilo program pro co jaksi nejrychlejší a nejsnažší zapojení se těch ukrajinských lékařek v daném případě do našeho zdravotnictví. Ten plán spočíval v tom, že je třeba zbavit je existenčních starostí, přiznat jim nějaké státní stipendium, nějakou podporu, postarat se jim o děti, aby nemuseli chodit do práce a mohli se učit česky. Poté, co by složili zkoušku z češtiny, aby měli možnost navštěvovat kurzy teoretické medicíny v českém jazyce tak, aby se připravili na ty aprobační zkoušky. Co jsme navrhovali zjednodušit, bylo zrušení té takzvané odborné praxe, která je dnes součástí té aprobační zkoušky. Tuhle změnu se nám prosadit nepodařilo, nepodařilo se nám prosadit ani nějaká stipendia pro ty zájemkyně, prostě nic. Ministerstvo zdravotnictví od začátku zaujalo pozici, že jsou tady pouze krátkodobě, že se budou rychle vracet zpátky na Ukrajinu. My jsme tomu nevěřili a ukazuje se, že jsme měli pravdu, jednak protože ten konflikt bude dlouhý a jednak protože jsou zde zkušenosti z jiných dalších humanitárních krizí, kdy prostě velká část těch uprchlíků se do těch domovských zemí, mateřských zemí už nikdy nevrátí. Kolik takových lidí tady přišlo ve smyslu, že měli to skutečné vzdělání, měli tu velkou, jako poměrně dlouholetou praxi a potom se tady vlastně setkali s tady touhle situací? Ke dnešnímu dní je to těžko říct, kolik takových lidí, protože ten asi první půl rok, to byla taková obrovská vlna. Teďka hodně z nich ty lidi odešlo, nebo šli naopak dál. Na Slovensko lékař, který má nostrifikaci a zná jazyk, tak může nastoupit do ambulance na takovou pozici jako lékaře na stáž pod přímým dozorem atestovaného doktora. To znamená, když já mám atestaci a jsem tady, tak můžu vzít třeba toho cizince, který bude se mnou fyzicky a já budu s ním vždycky fyzicky přítomná a budu mu ukazovat prostě, co dělám a tak on lépe se začlení a si myslím, že bude hodně úspěšnější pak i v těch aprobačních zkouškách. V Německu, tak ten systém je taky podobný, že tam na začátku je jazyková zkouška. Jakmile lékař uspěje u ty jazykové zkoušky, tak může získat povolení k práci, ne k praxi, ale k práci na 2 roky. Takže taky může být prostě s tím atestovaným lékařem v nemocnici pod přímým dozory, jo, a během těch 2 let udělat tu povinnou zkoušku. Což za mě jakoby dává logiku, že když člověk prostě
má nostrifikaci, umí jazyk toho státu, proč by nemohl být v nemocnici na pozici toho úplného začátečníka lékaře, který se učí a pod přímým dozorem a testovaného, který za něj zodpovídá. Zatímco Česká lékařská komora řešila především praxe, ukrajinští lékaři si stěžují hlavně na teoretickou část. Velkou otázkou je také transparentnost testů a jejich vyhodnocování. Zeptali jsme se spolku Čechov, jaké potřeby ze strany zahraničních lékařů vnímají. Aby ten postup byl jasný, třeba příprava na testy, aby byly ty testy jasně dané, jak se ten člověk má naučit a když udělá chybu, protože teďka ten ucházeč udělá test, a třeba neuspěje, má tam nějaké chyby, ale vůbec nemá možnost se podívat, kde ty chyby měl. Nikdo mu to neukáže. Jo? Takže on pak odchází, on zaplatí nějaké peníze, připravuje se na to a odchází z toho testu vůbec. Není on nic chytřejší. Bylo by dobré, kdyby ten lékař třeba o testu neuspěl, tak pak se podívá, aha, tak tam mám chybu, tam, tak toto oblasti, v kterých se mám ještě polepšit. Jo? A nebo, protože medicína to není jenom černé a bílé, je tady obrovská šedá zóna, nebo takové věci, kterých se dá polemizovat, diskutovat. Takže když se podívá lékař na třeba otázku, s kterou nesouhlasí, tak aby měl možnost se odvolat. A říct, tak tady mám knížku, tady je pan profesor, píše tahle a já na ten test odpovídal podle tady ty knížky. Jo? Tuto možnost bohužel ty lékaři nemají. Přijdou, naklikají, neuspějí a odchází. V průběhu práce na reportáži jsme se setkali i s pochybnostmi v otázce nostrifikací, neboli procesem uznávání zahraničních diplomů českými vysokými školami, který aprobačnímu procesu předchází. Potenciální nevěrohodnost dokumentů o vzdělávání či pochybnost o kvalitě zahraničního vzdělávání lékařů je právě jedním z možných důvodů pro náročný aprobační proces a velkou citlivost v otázce jeho usnadnění. Pokud přichází člověk z takzvané třetí země, to znamená mimo země Evropské unie, tak nejprve musí mít nostrifikovaný diplom. A nostrifikaci vysokoškolského diplomu dělají vysoké školy, tedy ty univerzity, kde jsou lékařské fakulty. Pokud ten žadatel neuspěje o tu nostrifikaci na jedné univerzitě, může kontaktovat univerzitu jinou, a byly zaznamenány případy, kdy se ta rozhodnutí lišila. Stejně tak byly zaznamenány případy falešných diplomů, což nechci říct, že je nějaké specifikum zrovna pro Ukrajinu, ale věrohodnost některých dokumentů pocházející z Ukrajiny byla a je sporná. U zdravotníků je to poměrně jednoduché, že diplom lékaře se nedá koupit někdy v metru, protože tam to hned pozná člověk, když bude prostě chvilku mluvit, tak se to hned pozná, že to zdravotník není. Takže s tím ne, ale musíme brát v potaz, že v Ukrajině je poměrně vysoká korupce. To znamená, že když lékař neuspěje o nějaké zkoušky, tak někdy má možnost, že donese nějaké peníze a tu zkoušku mu uznají. Takže možná v některých oborech to může tak fungovat. Takže je důležité, aby ta úroveň, prostě byly nastaveny nějaké ty standardy, co se týče těch zkoušek, aby tady ty lékaři nemohli ty zkoušky udělat. To by bylo k aprobacím a nostrifikacím. Jak ale zaznělo na začátku, nejde o jediný problém, se kterým se ukrajinští lékaři v Česku potýkají. S pokračující válkou zde narůstá i frustrace a s ní také protiukrajinské nálady. V průběhu našeho průzkumu jsme narazili na nejednoho lékaře, který je sice plnohodnotnou součástí personálu, ale který se setkal s jistými druhy nenávistných projevů či poznámek na adresu ukrajinské národnosti. Zatímco většina z nich nebyla ochotna své zkušenosti říct na kameru, jejich výpovědi lze shrnout následovně. Na začátku, když ta válka teprve začala, tak byla vidět ta obrovská vlna solidarity a pomoc. To bylo vidět i mezi kolegy, mezi českými kolegy, že pomáhali i literaturou, informací. Teďka postupně je vidět, že ta válka už trvá docela dlouho a je vidět, že lidi prostě unavení. Je tady spoustu problémů nejen v Ukrajině, ale je hodně problémů i tady uvnitř státu, v Česku, jo, v české politice. Tak to taky někdy slyším takhle od kolegu, že ano, někdy se jim zanadává, že jsou z Ukrajiny, ať prostě vrací se zpátky. Takže všichni hází taky do jednoho pytle, protože ruskomluvici, tak to prostě všechno většinou říká Ukrajina.
postupem času to začalo gradovat. Samozřejmě chápu, že jako do Česka se dostala spousta uprchlíků, tak samozřejmě pak začalo to všechno gradovat. Od několika pacientů jsem vyslechl různé takovéhle věci, nepříjemný, několik lidí odmítlo ošetření, pokud jsem vlastně ukrajinské národnosti a tak. No,